číslo 1 Antonín Melka. Sledovat odražený kotouč se vždy vyplatí. Přesvědčil se o tom Antonín Melka v zápase proti Českým Budějovicím. Číslo 2 Jakub Soukup. Slovan dokázal Motor porazit. Velký podíl měl na tom také brankář Jakub Soukup. Číslo 3 Pavel Kousal. Ústecký tým si proti Kadani s chutí zastřílel nádhernou přihrávku, k tomu přispěl také Pavel Kousal. Číslo 4 Martin Wagner. Utkání proti Třebíči rozhodl pohotovou střelu zápěstím ústecký kapitán Martin Wagner. Číslo 5 Daniel Vrdlovec. Vítězný gól zápasu Karlovy Vary Ústí nad Labem vstřelil Daniel Vrdlovec.